Yeah. It's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place. Zdravíme všechny fotbalové faninky a fanoušky z komentátorského stanoviště. Společnost při dnešním zápase Barclays Premier League vám budou dělat Jaromír Bosák a Petr Svěcený. Fotbal je vlastně strašně jednoduchá hra. To jistě je, jenže to, aby tak jednoduše vypadala, je ve skutečnosti neuvěřitelná dřina. Dnešní zápas sledujeme na věhlasném stadionu Old Trafford, který hostil nejeden výtečný zápas. Nastoupit na jeho trávníku musí být pro hráče výjimečným zážitkem. Nepochybně ano, Petře. Je to jedno z míst, kde by si jistě přál jednou nastoupit v zápasu každý hráč. Začal. Julian Lescott. Jesus Navas. Obrana odvrací. Touré. Kliši. Vyzkouší Kliši pozornost brankáře. Tak z toho asi pršet nebude. Nadějný útok je zastaven faulem. Tady se musí pískat. Soupeře přes sebe nepustil, ale je za cenu faulu. Ne, z tohohle už se nevyvleče, to byl jasný faul. Exekutor volného přímého kopu se drží za hlavu, protože tohle šlo jenom těsně vedle. Jak říká Franz Straka, chyběl kousíček štěstíčka. Brankář se s úlevou ohlédl za sebe a sledoval, jak míč z volného přímého kopu neškodně prolétá nad břevnem. Míč se bohužel nestočil dolů a pokračoval v cestě nahoru. Manchester City bude rozehrávat od rohového praporku. Julian Lescott zkusil to, ale jeho střela branku neohrozí. Juan Manuel Mata. Valencia. Yaya Touré. Menší osobní souboj. Škoda pro něj, že míč nedokázal lépe usměrnit. Ano, ale viděli jsme, že vyskočil, co to šlo, ale stejně ho nedokázal lépe trefit. Ohrožení branky se ani nekonalo. Obránci ho vytlačili z výhodného úhlu a střela šla hodně vedle. Kliši. City postupuje k brance soupeře. Darren Fletcher. Juan Manuel Mata. Míče se zmocnili uprostřed hřiště. Darren Fletcher. Vynikající centr. Povedený centr do nebezpečného prostoru, ale obránce byl pozorný. Celou dobu míč viděl a se zákrokem tím pádem neměl problém. Nasri. 16 se snáší centr. A Fiero, no, chtělo to jenom trošku usměrnit míč dolů.
To se lehce řekne, ale on by si snad musel plivnout pod nohy. Vyskočil, co nejvíc to šlo. Jesus Navas. Výtečný střelec Lampard. Nasri. Tak, proč by to neskusil, co? No, to je centr. A Piero. A to byla rána. Nádherná hlavička. Ano, brilantní, skvělá, prostě nechytatelná. Míč trefil hlavou ideálně, brankář se natahoval marně. Gólovou situaci teď uvidíme ještě z jiného pohledu. Juan Manuel Mata. Johnny Evans. Jesus Navas. Do velkého vápna směřuje centr. A Piero bohužel nedokázal usměrnit balón dolů. Není divu, míč ho ve výskoku zasáhl jenom do temene. Kliši. Julian Lescott. Zabaleta. Jesus Navas. Protihráči musí mít občas nepříjemný pocit, že má míč přilepený ke kopačce. Valencia. Na křídle se zmocnili míče. Následovat bude odkop od branky. Kliši. Jesus Navas. Vůbec to neprovedl dobře, soupeř bude vhazovat. Bohužel pro ně stěhuje na kopačky soupeře. Kliši. Van Persie. Rýsuje se tu určitá možnost na ohrožení branky. Fletcher. To je nebezpečí po centru. Takového centru nic nebude, protože obránce byl dobře postavený. Obrana odvrací. Juan Manuel Mata. Pan. Vynikající šance. Vyrazil, ale pořád se ještě hraje. Nasri. Špatná přihrávka, míč končí v zámezí. Phil Jones. Darren Fletcher. Valencia. Tak to byl rychlý konec akce. Kdyby se i mohla urodit nějaká šance, poslal míč jeho směrem naprosto ideálně. Fan chystá se ke střele, nadpálil míč z vole. Gól a skóre je opět srovnané. Klobouk dolů, je to pan střelec. Perfektní rána z voleje. Dá se říct, že to asi byla chyba brankáře. Střelu měl krýt a nikoli jen vyrazit. Střílející hráč měl svou úlohu výrazně ulehčenou. A co nám asi tak prozradí pohled další kamery? Zabaleta. Lampard. Fantastická šance. Dobré střela. Pro Manchester United.
teď se výborně koncentroval a zastavil přihrávku soupeře. Zabránil mu ve střele. Johnny Evans. Vincent Kompany. Vyšší. Zřejmě se ještě plně nezpamatoval dřívějšího souboje. Hvizd píšťalky hlavního arbitra ukončil první půli, stav 1-1. Poločas je za námi, trvá vyrovnaný stav. Ani jeden z týmů nechtěl příliš riskovat, takže smírné skóre není žádný. Manchester United vykopává, druhých 45 minut právě začalo. Juan Manuel Mata. Johnny Evans. Vyměnili si míč. Van Persie. Juan Manuel Mata. Tohle se divákům musí líbit. Dostává se do zajímavé pozice. Centr je ve vzduchu. Na poprvé vyrazil. Nemůže minout. Jdou do vedení. Obrana ho nechala vyskočit a pak to nemohlo asi skončit jinak. Skutečně ho tam špatně pokryli, měl dost místa i času na jisté zakončení. Brankář nedokázal střelu udržet, míč se odrazil k protihráči, který dokázal jeho zaváhání okamžitě využít. Lampard. Zabaleta. Jesus Navas. Tohle možnost v centru by neměl prováhat. Bezchybný zákrok u postranní čáry. Juan Manuel Mata. Wayne Rooney. Fantastická šance. Moc dobře to teď nevyřešil. Soudí nařizuje volný přímý kop ve velmi nebezpečné vzdálenosti. Bude se žlutit. Po tomhle skluzu se na trávníku doslova zajiskřilo. Postižený hráč šel k zemi jako podťatý. Z pohledu pana sudího jasná záležitost. Výborně vyřešená standardka. Přímý kop, končí svítit. Po velmi povedené akci slaví gól, Petře. Holandský šutér se opět vyznamenal, tenhle volný kop zahrál naprosto dokonale. Brankář byl jenom do počtu. Tohle je prostě parketa Van Persieho. Dokonalá kopací technika. Z tímhle se prostě musí člověk narodit. Zabaleta. Jesus Navas. Lampard. Výborné čtení hry mu umožnilo ukradnout soupeřovu přihrávku. Juan Manuel Mata. Jesus Navas. Do vápna letí centr. Takovým centrem neměl obránce mnoho starostí. Osvědčil skvělé čtení hry, když překazil přihrávku soupeře. Přece jen střela. Míč je v držení hráčů Manchesteru. Leon Lescott. Jesus Navas. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Obrana si musí dát pozor, jeho zakončení bývají velice přesná. Skvělá příležitost, výtečný první zákrok. Co na podruhé?
Můžeme porovnat oba týmy a jejich střeleckou aktivitu. To chce střelu. Robin van Persie. Tak to byl rychlý konec akce. Nebude to mít jednoduché. Míč mu u autové čáry odebral bez faulu. Efektní a přitom efektivní patička. Zachycením přihrávky dokázal skvělou schopnost poziční hry a předvídavost. Piero, protihráč byl čistouce odzbrojen. Teď se rýsuje nadějná akce. V momentě přihrávky byl Kapánek rychlejší. Jesus Navas. Chystá se ke střele. Darren Fletcher. Juan Manuel Mata. Robin van Persie zabránil mu ve střele. Zkusí to, na poprvé vyrazil. Nádherný gól. Dočkali se kontaktního gólu. Pro soupeře budou poslední minuty nekonečně dlouhé. Počkejme si, jestli se jim podaří alespoň vyrovnat. Dá se říct, že to asi byla chyba brankáře. Střelu měl krýt a nikoli jen vyrazit. Střílející hráč měl svou úlohu výrazně ulehčenou. Valencia. Touré. Kvalitně odebraný míč. Hráči Manchester United mají výhodu. Skvěle talentovaný Wayne Rooney. Hrozící nebezpečí je pryč, dokonce si myslím, že přesně ani neví, jak to provedl. Zabaleta. Vítězem dnešního duelu je Manchester United. Další zápas, po kterém zavládne v jejich táboře veliká spokojenost. Tak to určitě, Míro, podobné zápasy bývají hodně vyhecované. Dnes se jim však povedlo udržet nervy na uzdě a zodpovědným výkonem dosáhli plného bodového zisku. Doufám, že jste si dnešní zápas náležitě užili. Opět se s vámi těší naslyšenou Jaromír Bosák.